Vítám vás u kávičky s bleskem, u které dnes oglosujeme zápasy v bahně, v tom politickém i v tom soukupovsko-dopitovském. V prvním kole zvolený lidovecký senátor Jiří Čunek okomentoval drtivou porážku vládní koalice v komunálních volbách Koblihovým tsunami slovy. To není vláda národní oběti, jak tvrdí Fiala, ale národní blbosti. Škoda, že pan Čunek nevidí, že v té vládě, jak říká národní blbosti, jejich předseda ministra kombajnista Jurečka atakuje přední místo. Senátorka ODS Miroslava Němcová před druhým kolem senátních voleb chtěla ovlivnit voliče, aby nevolili kandidáty ANO slovy. Senát není sběrný dvůr na nepotřebné harampádi, které se tam schová. Zlé jazyky tvrdí, že ten výrok o nepotřebném harampádi vymyslela, když šla v senátu kolem zrcadla. Bez urážky, ale paní Němcová je v politice od roku 92 a je jen o půl roku mladší než já. No. Takže v podstatě v kategorii politické retro za Markem Bendou zaostává jen o prsa. A to není mnoho. Premiér Fiala se napřed s Bartošem sešel. O tom, že ho chce odvolat, mu nic neřekl. A pak mu před svou tiskovkou poslal SMSku, že končí. Z toho plyne poučení, že když vám politik před volbama tvrdí, budu se vám dívat přímo do očí a má na nose brýle, vězte, že pod nimi docela slušně šilhá. Podle Zemana se Fiala zachoval zbaběle. Bartoš byl mizerný ministr, měl skončit dávno, ale z takového konce mu je poprvé Pirátu líto. A mně jich líto není, protože když rebelská strana ze čtyřmi poslanci vleze do vládní koalice, tak jí musí být jasné, že ze sebe udělala bezvýznamnou vládní podržtašku, což má s rebelstvím asi tolik společného jako Alexandr Vondra s Bradem Pittem. No a co se týče premiéra Fialy, jo, tak o tom si od jeho kauzy s vklady v pochybné kampelišce myslím, že je tak rovný, že kdyby spolkl hřebík, vyjde z něj vývrtka. Starostové s Piráty měli moto společně do vlády, společně do opozice. Starostové teď tvrdí, že oni v koalici zůstanou. No tak, Rakušan zaktualizoval mušketýrské heslo. Všichni za jednoho, jeden za sebe. Markéta Pekarová si také kopla do Bartoše a zastala se Fialy s tím, že si vyhazov zasloužil a Piráty nikdo z vlády nevyhání. No tak Markétka samozřejmě ví, že nebýt koalice spolu, tak v příštím parlamentu by už asi neseděla. Jo. Takže když Fiala zavolá k noze, Markétka běží, panáčkuje a ještě Péťovi olízne ruku. A je teda mimochodem, ten jejich ministr zdravotnictví Válek by, co se týče pracovních výsledků, také už dávno měl nosit Bartošovi dredy. Andrej Babiš se vysmál volebnímu výsledku a zmatku v koalici a vytáhl na ně Fialového mimoňa popcorn. No, uvidíme, co vytáhne po parlamentních volbách, do kterých se zapojí i Praha a Češi v zahraničí pomocí korespondenční volby. A ti, jak známo, milují Babiše asi jak Simona Krajnová svůj věk. Jo, aby nakonec vedle Fialového mimoně místo popcornu neležela spálená kobliha. A zápasnická lahůdka nakonec. Ex-přítel Hanichové Soukup se pobil se současným manželem Hanichové Dopitou při předávání jejich dcery ze střídavé péče. Soukupa zmaloval tak, že by mohl hrát Drákulu bez maskování. Ten zvažuje trestní oznámení a policie zkoumá, kdo bitku začal. No, Josef Klíma po svém úspěšném seriálu 7 schodů k moci přichystá sitcom ze showbiznisu. V hlavní roli bude trio Hanichová Soukup Dopita ve vedlejších Rodina Štíkových a má se to jmenovat 7 schodů k trapnosti. TV Prima prý už se strašně těší, že to konečně bude z pohledu sledovanosti zlatá žíla. Mějte se a příště u kávičky s bleskem zase ahoj.